Jak se tvoří produkty, apky a služby, které lidi milují? Co se skrývá pod povrchem, kam běžný uživatel nevidí? Jakým překážkám a výzvám čelí firmy nebo samotní designéři? Přesně o tom bude UX Friendly. Podcast o UX a product designu nejen v Česku. Mým dnešním hostem bude Tobiáš Vybíral, senior product designer v Rohlík Group, předseda České UXové asociace a pořadatel UX Mondays. V dnešní epizodě si s Tobiášem probereme dvě témata. Na začátku si povíme o tom, jak funguje jako designér v jedné z nejúspěšnějších firm u nás, Rohlíku, a v druhé části si povíme o České UXové asociaci, o její současnosti a hlavně budoucnosti. O tom a mnohem víc dozvíte už za chvilku, tak jdeme na to. Ahoj Tobiáši, díky moc, že jsi na mě udělal chvilku si pobavit o UX designu v Rohlíku. A já začnu úplně první otázkou. Co je největší challenge, co teďka v Rohlíku řešíte? Čau Šimone. Hele, největší challenge, co u nás řešíme, tak je, jak se mentálně vyvázat z toho, že posledních 1000 let, možná 2000, možná dokonce i díl, jako lidstvo nakupujeme v klasických brick and mortar obchodech. Někam zajdeme, vidíme tam to zboží. Dokážeme si ho ochytat, dokážeme si k němu přivonit, dokážeme si doptat toho obchodníka a dokonce obchodník nám může poklepat na rameno a říct, hele, Tobiáši, mám pro tebe něco speciálního. A najednou, když jsme v tom digitálním prostředí, tak jsme se posunuli mentálně úplně někam jinam, respektive jako možnostma. A Rohlík je tady nějakých 8 let, online delivery, vůbec market je tady jenom o trošku déle na celém světě. A pro nás jako velká challenge je vlastně tady tohle staré uvažování, jak nechat za náma a jak jako přijít s něčím, co reálně nám umožňuje využít všechny ty jako novinky, co nám jako umožňuje teďka ten jako digitální svět. A obecně AI v poslední době vlastně taky. Já to hodně přirovnávám ke světu, kdy poprvé začaly být nějaký UI, když přišel na počítače. Ve chvíli, kdy my jsme začali tvořit tlačítka, notepady a podobné věci, které ilustrovali a brali si inspiraci velkou z toho, na co jsme byli zvyklí v tom fyzickém světě. Opravdu tlačítko vypadalo jako reálný fyzický tlačítko, to stejné točítko, to stejný právě ten notepad a podobně. Vypadalo to jako v tom fyzickém světě a teprve po x letech, x desítkách let se vlastně jako posouváme, že už to nemusí reprezentovat ty fyzické objekty a je možný začít využívat možnosti, co nám dává ten jako digitál. Tak to je pro mě jako největší challenge designová, jak tenhle skok udělat a jak začít víc využívat tady těchto možností, co nám dává ten digitál. Ty jsi mluvil hlavně o rozdílu mezi retailem a e-tailem, ale jak je to, když koukáš na chování uživatelů právě u vás, anebo například v nějakém obchodu se spotřební elektronikou, ale taky v digitálu, tak liší se tam nějak to chování toho uživatele? Chování se liší a když jsi zmínil třeba tu spotřební elektroniku, tak tam je potřeba si uvědomit, že spotřební elektroniku, pokud nejsi nějaký power user, nějaký extrém, tak nenakupuješ každý den, ani jednou týdně, nakupuješ tak jednou za měsíc a pokud už něco nakupuješ, tak si vybereš 1, 2, 3 kousky maximálně. Věnuješ mnohem víc času nějakému předvýzkumu, mnohem víc času vlastně můžeš i věnovat kapacitně tomu, aby si vybral ten správný produkt. A když nakupuješ s náma, s Rohlíkem, tak vůbec není nic zvláštního, že máš v košíku každý den 20, 30, někteří zákazníci klidně i 100 produktů, který v průběhu toho nákupního procesu tam nahází a nakoupí. Vytváří to úplně jináčí kognitivní nálož na toho uživatele a vytváří to ale i úplně jináčí potřeby, jak ten produkt, a produkt teďka myslím web anebo ta mobilní aplikace, jak vlastně musí vypadat, aby ti v tomhle sloužila, aby ti umožnila co nejjednodušší rychlé nakupování. My třeba víme, že spoustu našich zákazníků tak rádi nakupují z telefonu a rádi nakupují v těch 5minutových prostojích, kde jiní brouzdají Facebookem nebo jinak sociální sítí, když to naši zákazníci a pro nás ten jako ideál zákazníka, tak je máma, co má doma děti, co má rodinu, co opravdu se jako musí starat o koloběh té domácnosti, o to, že všichni mají co do krku a mají kvalitní a dostupné potraviny, které si můžou koupit. A pro ně opravdu jako každá tahle 5minutovka tak je důležitá, takže i my musíme být vlastně schopní tohle jako rychlé uvažování, rychlé jednání, 5minutová tramvaj, tak být schopni tam vlastně naklikat, odentrovat a jedu dál. U té spotřební elektroniky tohle vlastně neřešíš takové rychlosti. Ty jsi trošku nakousl produkt. Jaká je tvoje role jako UX designéra napříč těma produktovýma týmama? Ta role se změnila za poslední rok poměrně intenzivně. A já do Rohlíku nastoupil k 8. květnu 2022. A za ten plus minus rok mi
jedeme po kvartálech, tak každý kvartál jsem byl trošku v jináčím týmu. Já na začátku, když jsem nastoupil, tak jsem byl součást produktového týmu checkout, search a personalizace. Teďka na konci, tak jsem vlastně součástí jenom jednoho týmu, respektive na konci a před minulém kvartálu, tak součástí pouze jednoho týmu, který řešil irritators, zjednodušeně řečeno. Všechny ty věci, takové jako ty drobnosti, co průchodem toho produktu tě dokáží naštvat. Nějaký bugísky, nějaký věci, co kdybychom dotáhli ještě víc, tak tě jako značně usnadní to nakupování, usnadní vyhledávání těch produktů a tak. A teďka nově přecházím vlastně do úplně jiné pozice a víceméně rohlík v poslední době se dostal do situace, že máme víc designérů než produktových týmů. A takže já teďka poprvé vlastně budu v pozici vyčleněný z těchto produktových týmů a budu mít na starosti zjednodušeně řečeno discovery, takže opravdu jako koukání se na to, co zákazníci potřebují, vytváření nějaký opportunity solution tree a vlastně mnohem vlastně blížším a užším kontaktu na zákaznické potřeby, aniž bych to vyloženě potřeboval rovnou designovat a dostávat pro IT kluky a jako zadání, co mají do vývoje. Když na něco přijdeš, anebo i v minulosti jste přišli, podle čeho prioritizujete? Protože i napříč těma týmama musíte si nějak dělit nějaký kapacity třeba vývoje, tak co je nějaký ten klíč, podle kterého prioritizujete, na čem se bude teďka pracovat? Tak u nás prioritizace funguje vlastně ve dvou rovinách. Jedna je nějaké kvartální plánování, kdy každý produktový tým na začátku kvartálu, respektive před začátkem kvartálu, tak si stanoví nějaké oblasti, na kterých chce pracovat. Když seš search, tak je to trošku jednodušší, máš to jako oblast trošku omezenější. Když seš, a máme teďka 3 shopping experience squady, které mají trošku širší pole působnosti, takže tam je to poměrně jako širší. Ale máme tyhle oblasti a následně jako designer, tak mám plus minus 2 týdny v rámci sprintu a občas je to díl, občas, většinou se snažíme držet ten jeden sprint jako designer, tak se snažím udělat jak ten úvodní research, tak i nějakou vlastně první prototyping a ideálně dostat to až do podoby, kdy je to exekuovatelný od našich ITáků, který to vlastně začnou vyvíjet. A pro nás ta prioritizace hodně o tom, co je v rámci času, co máme k dispozici, vlastně dodatelný na ten trh pro toho zákazníka. Takže my velmi často na těchto kvartální prioritizací tak vlastně jedeme, že máme insighty, máme nějaký první prototypy, zvalidujeme, jestli to jde správným směrem a rovnou to jdeme validovat i s našimi ITákama v rámci těch 2 týdnů, nakolik je to vyrobitelný, co případně musíme osekat. A nebo kde třeba vnímají, že pokud to vezmeme trošku jinou cestou, tak nám to ušetří jako hromadu času na vývoji a i na nějaké jako udržitelnosti jako následné. Denisa to nedávno hezky pojmenovala, Denisa naše Head of UX, že my jedeme takový jako MVP, Design Operation, MVP, Research, i v rámci tady tohohle rozhodování, tak jako fakt jedeme po těch jako inkrementech, jak to dostat k tomu zákazníkovi, to vlastně tu hodnotu co nejrychleji. A pro nás tohle je hlavní rozhodovací parametr. Přináší to hodnotu, je to rychle vyrobitelný, super, dáme to dohromady, pošleme dál. Pak na to můžeme iterovat, ve chvíli, kdy vidíme, jak to funguje, ale třeba u nás se snažíme trošku vyhnout tomu, že něco půl roku vytváříme v laboratoři a až pak to dáme na trh a pak vlastně zjistíme, jestli to přináší hodnotu nebo ne. Radši tady tohle jako rychlý iterace, rychle dostávání. Není vůbec výjimka, že v průběhu dne, když 3krát aktualizuješ rohlík, tak vlastně jako 3krát tam vidíš nějakou změnu, nějakou proměnu, nějaký posun kupředu. Jaká je role dat tady v tom celém procesu z tvého pohledu jako designéra? Různá podle různého designéra, bych řekl. Jsou tu někteří z nás, kteří víc dbají na data předtím, než se začne ta věc implementovat. Jsou tu někteří z nás, kteří víc dbají na data až potom, co se implementuje, abychom si byli schopni poučovat. A furt hledáme ten sweet spot z tohle. Máme několik BI lidí, kteří nám pomáhají v těch velkých datech se trošku vyznat. My nejsme dataři. Jako pro nás, i když se snažíme jako postupovat co dál, tak pořád tohle ohromné množství dat, kdy máme stovky tisíc zákazníků, potřebujeme jich pomoc a umožňuje nám to do některých oblastí jako laser fokusnout se a vědět, jako co se tam konkrétně odehrává. Ale jak jsem říkal v předchozí otázce, pro nás je vlastně mnohem důležitější často, ve chvíli to vypustíme, tak sledovat tu proměnu. Sledovat, jestli ten odhadovaný cíl, co jsme chtěli dosáhnout, tak jestli vůbec k tomu aspoň trošku blížíme, nebo ne. A to je alfa omega, no. Kde máme trošku mezery, a to musím říct jako rovnou, že některé věci vypustíme, zvlášť v posledním půlroce jsme hodně AB testovali a vrátíme se k ním možná až příliš pozdě, než bychom měli, takže ty věci nám tam jako tak běží. Sbírají data, to je jako fajn,
data narůstají, takže pak je podle čeho se rozhodovat. Ale byl bych třeba mnohem radši, kdyby do dalších kvartálů takové jako přání, výši nám, a abychom začali i nad tím iterovat mnohem vlastně jako rychleji, pravidelněji. A možná se i trošku jako oddálili od toho kvartálního plánování a víc se zaměřili na to, a jestli teda na věc, jestli vlastně můžeme jako rychle iterovat ještě nějakým dalším způsobem a posunout někam dál i v tomhle krátkém úseku, co máme. Můžeš nám říct nějaký zajímavý insight z těch AB testů? Něco, co tebe nebo vás překvapilo v týmu? Asi můžu zmínit hlavně insight. My jsme to trošku čekali, respektive byly tady dva tábory, kteří jeden jako říkal určitě ano, druhý určitě ne. Trošku se to týká, nebo hodně se to týká vyhledávání, stránky z výsledku vyhledávání, kde postupem času tam začaly vznikat takové jako nánosy a ono to dávalo biznisový smysl. A konkrétní případ byl, že my jsme svýho času poměrně hodně kapacit investovali do rozvoje šéf receptů, vůbec celá rovina receptů na naší stránce, které fungují zajímavě, rozhodně jako pro spoustu zákazníků. Je to jeden z důvodů, proč jsou s náma, protože tam mají své oblíbené recepty, máme velmi pozitivní zpětnou vazbu na to, že ty recepty, co tam máme, tak jsou kvalitní, rádi podle nich vaří. No a my jsme tady tenhle insight, což jsou jako recepty důležitý, protnuli se searchem tím způsobem, že potom, co si zadal nějaký vyhledávání, dejme tomu rajčata, odentroval to, takže jsi se dostal přes ten whisper našeptávač až do reálné stránky s výsledkem vyhledávání, tak nahoře tam byl velký pás receptů, který ti vyloženě umožňoval prokliknout se rovno do toho receptu. Ta myšlenka zatím byla, že zákazníci nekupují, nebo respektive cíl zákazníků není mít doma rajče, cíl zákazníka je uvařit dobrou večeři pro svoji rodinu, takže tohle mělo být jak kdyby enabler k tomu, aby umožnili jako dobrou večeři. Nějakým způsobem to konvertovalo, nějakým způsobem vlastně jako zpětná vazba byla jako pozitivní a řekli jsme si a v jednu chvíli, co kdybychom tohle úplně schovali. Jo? Vlastně celý tenhle pás umožnili vlastně přeskočit a dostat se dřív k těm výsledkům vyhledávání, k těm samotným produktům. A ten AB test vlastně velmi rychle ukázal, že tohle je zajímavá cesta a že ten nárůst average order value, průměrné hodnoty objednávky pomocí tady tohohle skrz ten search jako stoupnul znatelně. A takže tohle byl třeba jako zajímavý insight, že přestože zákazníci zbožňují recepty, tak vlastně jako schování receptů daní trošku dál a tak vlastně může být jako pro zákaznické v tomhle. Máte proto nějaké vysvětlení, nějakou hypotézu, proč se tak děje? Já mám osobní hypotézu a to je to, že když zákazníkovi ukážeš produkt, tak ho mnohem jako spíš koupí, než když mu ho neukážeš. A my teďka vedeme velkou diskuzi ohledně třeba homepage samotné. Ta stránka, jsem zákazníkem, přihlásím, zadám rohlík.cz, tak jestli nahoře, kolik tam má být třeba a prostoru věnovaný různým aktivitám, co děláme, různým akcím a různým typům, radám a kolik toho prostoru naopak má být už rovnou pro samotné produkty, za kterými se tam možná spíš jako zákazník jdu. Takže je to o nějakým jako vyvážení. Zase jako, kde se nechceme dostat rozhodně, tak je, že jsme pouze stránka s produkty. Protože ta přidaná hodnota toho, že nakupuješ s rohlíkem, není jenom ten úžasný zákaznický komfort, co můžeš mít, ale je to i o tom, že jsme schopni trošku inspirovat, trošku rozšířit to pole povědomí. Tak pořád někde jako v hlavě ten brouček, co říká, no ale ty recepty možná v nějaké jako menší podobě pořád můžou být inspirativní, tak tam hlodá a hledáme cesty. Ty už se trošku nakousl, že občas máte malý schedule, kam musíte naspat hodně práce. Každý, kdo asi slyšel někdy nějaký rozhovor s Tomášem Čuprem, tak je mu jasný, že ta rychlost je pro vás stěžejní. Jak tady ten tlak na rychlost ovlivňuje celý ten design proces? Osobně jsem ještě nenarazil na firmu, která by řekla, máme na to moc času. Téměř vždycky a na všech projektech, na kterých jsem kdy pracoval, kdyby tam bylo o týden víc, tak by všichni byli spokojenější a projekt by určitě se jako byl lepší, výhodnější, cokoliv. Já s tím úplně nesouhlasím. Pro mě je i pro designéra, každého designéra, ale i pro, když děláš jakýkoliv projekt, vlastně limitace časová tě nutí prioritizovat, nutí tě opravdu jako hledat ty zkratky a ve výsledku dodat zákazníkovi mnohem větší hodnotu, protože netrávíš čas blbostma, nemáš tam ty prostoje a opravdu jako neustále se snažíš inovovat tou jako rychlou cestou a já jako paradoxně si myslím, že nám to jako pomáhá, tady tenhle jako velký tlak na to dodávání. Jasně, některé věci by mohly mít mnohem větší prostor na tu předpřípravu, právě na zjišťování, jak ten problém je velký, když to tak řeknu, ale zase ve výsledku, pokud 2 týdny strávím nad tím, že nad tím jako uvažuji a dumám,
tak není potom lepší jako ty 2 týdny strávit tím, že už to vyvinu a můžu reálně sbírat data z toho trhu, můžu reálně vidět, jak ty zákazníci vlastně na to reagují, jak to používají a vlastně učit se v tomhle za pochodu. Takže jako reálně musím říct, že to asi není pro každýho, tady tenhle styl uvažování. Historicky jste docela dost rychle expandovali. Jak vlastně expanze a nový trhy ovlivňovaly design? Protože pokud vím, tak většina vývojového týmu a hlavně designového sedí v Česku, ale z Česka designujete pro celou Evropu. Tak bylo tam něco, co tě třeba překvapilo na nějakém trhu, nebo něco, co brutálně ovlivnilo ten design toho produktu, ať už webu nebo mobilní aplikace? Já když jsem nastoupil do rohlíku, tak my už jsme byli expandovaní. Od chvíle, co já jsem zde, tak vlastně jsme neotevřeli nový trhy. Naopak některé trhy jsme museli uzavřít a z těch plánů expandovat tam, tak vlastně odejít. A důvod je investiční atmosféra teďka v Evropě a to, že jak předtím bylo velmi jednoduchý narizovat velmi jednoduchý s uvozovkami, ale mnohem jednodušší než dneska a narizovat finance na vlastně tenhle agresivní typ panzí, tak tohle v dnešní době není možný a musíme mnohem víc dbát na to, abychom byli profitabilní na každém trhu, na kterým jsme. Takže teďka jsme v situaci, kde, a tohle to ovlivňuje reálně ten design, my jsme v situaci, kde naše priority tak jsou hodně stanovený tím, jak dostat tyhle země do profitability a jsme hodně, ještě víc možná jsme teďka motivovaní hledat ty cesty, jak dodat tu hodnotu zákazníkovi rychleji než v minulosti. A třeba ta expanze, tak ta nás teďka, a pořád tam nejsme, teďka je to nějaká cesta, kdy nás nutí investovat mnohem víc naší energie do toho, abychom pochopili zákazníky i z dalších zemí, protože pro nás, jako pro designový tým, který kompletně sedí v Česku a nikdo z nás třeba nerozumí Německu, tak přesto jsme v Rakousku a v Německu jako v dvou hlavních trzích, tak vlastně nutí teďka investovat energii do toho, najít ty cesty, jak můžeme dělat hloubkový rozhovory na těchto zemích, jak můžeme dosáhnout i na nezákazníky naše v těchto zemích a pochopit, proč ještě nejsou naši zákazníci, co by ta propozice měla být, aby je to jako motivovalo a byl to ten push. V Česku je to strašně jednoduchý. Za A pro nás designéry získat tyhle data z toho trhu. Za A, protože rohlík je tady brand, téměř každý o něm slyšel. A my jsme schopni v současnou chvíli, když to přeženu, a ani nemusím přehánět, tak do půl hodiny mít minimálně 5 zákazníků, co se s námi chtějí bavit ještě ten den a nechcou za to ani žádnou odměnu. A když nabízíme odměnu, tak říkají, já jsem si s váma rád povídal, pro mě to prostě, vy mě jako zachraňujete na každodenní bázi. A tohle ještě se neděje v těch dalších zemích, zvlášť v tom Rakousku a Německu. My jsme tam vlastně na začátku té naší cesty, takže tohle minimálně nás nutí vystupovat z té komfortní zóny, kde zákazníci máme na dosah a naopak jak vlastně hledat ty cestičky a využívat třeba i technologie a strojového překladu a zpracování vlastně tady těch jako jazykových a datových setů, tak abychom jim pochopili a mnohem víc teďka dali právě ten fokus na ty jiné země. Takže tohle nás hodně ovlivňuje a současně, jak jsem říkal, ve chvíli, kdy potřebujeme být na ostatních zemích profitabilní, tak nás to nutí víc koukat na ty ostatní země, než tady na Česko. Při přípravě nových designů a při prioritizaci. Já bych jenom velice v rychlosti chtěl nakousnout design systém, protože mě zajímá, jak vlastně vypadá váš design systém napříč těma trhama, protože designovat design systém pro angličtinu asi musí být úplně diametrálně jiný než pro jazyky typu maďarština, kde každý slovo má 120 znaků. Tak jak vlastně pracujete na tom, aby ten design systém byl použitelný v každé zemi, kde vlastně jste, nebo kam budete třeba potenciálně do budoucna expandovat? Hele, paradoxně to vlastně jako není o tolik těžší designovat design systémy pro více evropských zemí. Naštěstí jsme stále v Evropě, kde stále všichni píšeme zleva doprava. A my aktuálně jsme v Rumunsku, Česku, Maďarsku, Rakousku a Německu. To je vlastně těchto 5 zemí. A ano, maďarština má jistá specifika, ale paradoxně to neklade nároky tolik na ten design systém, jako spíš na nás, na designéry, ve chvíli, kdy něco designujeme novýho. Tak, abychom si opravdu pečlivě promysleli už i to mikrokopy. Vzali to vlastně dostatečně brzo do toho designového procesu. Tady taky už bylo několikrát jsme se spálili tím, že jsme to designovali například jenom v angličtině, potom to pustili do toho vývoje a vývoj teprve až potom začal vlastně řešit ty mikrokopy, jednotlivý jazykový překlady a zjistil, že to vlastně nepoužitelný. Tak přes spálení jsme se teďka opravdu jako dostali do situace, že
tohle už si zajišťujeme vlastně tak my jako dostatečně dopředu všechny tyhle jazykové mutace. A je to vlastně v pohodě. Musím říct, že je to jako překvapivě jednoduchý. Náš design systém aktuálně, tak Michal Náborský, kolega, tak ten se o ně jako pečlivě stará a vzal si jako takový svůj side pet projekt, jak to říct, a tak jako vedle své každodenní práce, tak právě se stará o rozvoj tohohle design systému. Ale zatím jsme jako stále ještě na počátku, dejme tomu, jako, že máme hodně komponent, máme jako jasně definované barvy a typografii a další věci, ale rozhodně ještě nejsme v momentě, kdy máme nějaký komplexní organismy, který máme už jako nadefinovaný. Postupujeme tam, ale nemyslím si, že problém je v jazykových mutacích jednotlivých zemí. V čem vnímám lehkou výzvu, tak je skutečnost, že z nějakého důvodu, a do dneška úplně moc nevím z jakýho, jsme se rozhodli, že budeme mít jinačí brandové barvy v jinačích zemích. To znamená, že jejda, a teďka bych to nepopletl, ale mám pocit, že Německo máme oranžový a stejně tak Rumunsko máme oranžový, když to rohlík a je zelený a stejně tak kifly v Maďarsku je zelený a gurkel, tak ten je taky zelený. A to teda musím říct, že vytváří jako další vlnu komplexnosti, kdy najednou musíme definovat, jestli ty jednotlivé elementy tak jsou v brandových barvách, anebo je to zelená, protože je to prostě zelená jako konfirmační. A tady občas jako i dneska se občas jako vypastíme a máme z toho takový jako paskvily. No, tak na tom teďka musíme trošku víc zapracovat. A tak tohle je ideální půda pro nějakou tokenizaci toho a mít nějaký sety na základě těch brandů. Je to tak. Cesta existuje, ale jak říkám, ještě tam nejsme. My jsme se bavili už před pár měsícema spolu a ty jsi zmínil, že v rohlíku rozdělujete lidi na lovce a sběrače. Mě to strašně fascinovalo, od té doby to všude říkám, že mi to přijde strašně jako super příběh zatím. Můžeš trošku osvětlit, kdo jsou to lovci a sběrači z pohledu rohlíku? Určitě. A za mě každý z nás je v nějakou chvíli lovcem a každý z nás je v nějakou chvíli sběračem. Pro mě lovec, zákazník, lovec přesně ví, co chce. Jde tou buší, s tím kopí a přesně ví, že chce toho mamuta. Prostě cílí jenom po něm. A to jsou pro nás zákazníci, kteří mají nějaký seznam věcí, co chtějí pořídit. Ví, že prostě večer budou vařit chicken masala a přesně jdou a ví, že chtějí tenhle produkt. A jsou to lidi, kteří velmi často začínají ve vyhledávači, zadávají své políčko, najdou konkrétní produkt a fakt laser focus. Prostě ani často nejdou na tu stránku z výsledky vyhledávání a rovnou z našeptávače prostě tam střílí. A nebo jdou do toho svého seznamu moje oblíbené a rovnou tam nastřílí. Takže laser focus. A pak jsou hledači. A já to přirovnávám v tom klasickém obchodě. Člověk, co s tím vozíkem, tak jako pomalu brouzdá mezi jednotlivými zónami v tom obchodě, proleze úplně kompletně celý obchod a vlastně neustále jako kouká, co je k dispozici, jaká z těch borůvek a nebo dalších plodin, co se zrovna urodila, je jedla, co by si do toho přihodil. A vlastně se chce trošku nechat inspirovat, je hodně v tu chvíli senzitivní na slevy a vlastně je mu tak trošku jedno, co koupí, hlavně když jako na konci nakoupí. A je zajímavý sledovat například skrz Hotjar nebo Smartlook zákazníci, jak se chovají v aplikaci a na webu, že opravdu jako střídají se tady tyhle momenty. A teď je lovec a teďka jako fakt jde po tom másle. A teď najednou jako se zastaví a klidně stráví 20 minut procházení všech kategorií, co tam máme. No a tak. A je pro mě zajímavý, že přestože je to ten stejný zákazník, tak pro každou z tu fázi najednou potřebuješ poskytnout jináčí typ zákaznické zkušenosti a jináčí nástroje, aby si zrovna nasytil to, co potřebuje. Já osobně to vidím jako na sobě, tady to chování, že přesně takhle to vlastně funguje. A proto mě to tak fascinuje, protože když jsme se o tom právě před pár měsíci bavili, tak jsem v tom úplně viděl sebe a přišlo mi jako hezky, že to máte takhle jako pojmenovaný a pracujete s tím. A poslední věc, co mě ještě zajímá k rohlíku, je vlastně dnešní složitá ekonomická situace, vysoká inflace, ceny se zvedají. Jak tady to ovlivnilo chování uživatelů, i třeba ve vztahu k vašim private labelům? Dobrá otázka. A za nás tohle je velký téma, který řešíme poslední minimálně půl rok, jak vlastně makroekonomická změna dopadá na chování zákazníků. Je vidět, že zákazníci utrácí buď stále stejně, nebo trošku více, ale jsou mnohem pečlivější na to, co si vyberou, jaký produkty si do toho košíku naskládají. A třeba věci, co v minulosti vnímali jako luxusnější potraviny, tak jsou nyní mnohem otevřenější zkoušet alternativy. A pro nás to znamená, že
je dobrá chvíle na to nabídnout jim právě ty naše private labely, za kterými si teda hodně stojíme a o kterých jako víme, že private label oddělení jako dělá skvělou práci v tom, že opravdu obchází různý dodavatel a snaží se vybrat takový, kde ta kvalita je velmi opravdu jako vysoké úrovni. Nám to najednou umožňuje dělat to, co v minulosti dělali zase ty klasické obchody, vlastně nabízet ty vzorky. Že dokud jako nemáš ochutnávku, jak to jako chutná ta daná věc a nedokážeš to jako emočně spojit, tak je to pro tebe furt jenom obrázek někde na webu. Něco, čemu můžeš, ale taky nemusíš věřit. A nejenom ty zákazníci jsou tím otevřený, takže je vidět, že obliba našich private labelů, které jsou za nižší cenu, ale stále vysokou kvalitu, oproti těm prémiovým značkám, dejme tomu, tak roste a umožňuje nám to vlastně stále dodat tu kvalitní potravinu zákazníkovi, který ale je mnohem teďka víc citlivější na to, co si dá do toho košíku a kolik utratí. Já bych se rád teďka přesunul k UX asociaci. Ty ses před pár týdnama, možná měsícema, záleží, kdy to kdo poslouchá, stal předsedou UX asociace. Proč jsi chtěl stát předsedou UX asociace? Pro mě je asociace srdeční záležitost. Já si ještě stále vybavu na první UX Monday, na který jsem se kdy ocitl. A paradoxně to není až tak dávno. A úplně si uvědomuji ten pocit imposter syndromu, kterým jsem trpěl ve chvíli, jsem otvíral ty dveře a viděl jsem tam všechny ty lidi, kteří byli známí ze Slacku, kteří byli známí z blogpostů, z různých, té doby ještě nebyly podcasty, ale tady z téhle zóny slavnějších ksichtů. A pro mě to byl strašný jako příjemný šok zjištění, že to jsou normální lidi, že tady existuje jako komunita, která je otevřená, která je jako srdečná, která chce do sebe nasát ty začínající designéry, podpořit je, nabídnout jim ty nástroje, znalosti, kontakty a vlastně jako posunout výš. Pro mě asociace je vlastně zlomová v mý UX kariéře a současně mám pocit, že v poslední době tak trošku ztrácela dech v rovině, že je to dobrovolnická komunita, celá asociace. A obzvlášť v dobrovolnických komunitách je třeba, aby lidi, co jsou v ní zapojení, tak hořeli. Protože teprve, když hoříš, tak dokážeš vlastně rozdmíchávat ten plamen v ostatních lidech. Předchozí board, předchozí vedení už vlastně tam bylo 5 let, ale je to hodně dlouhá doba na to dělat něco na dobrovolné bázi, na to hořet a podporovat ostatní. A já mám obrovský respekt před čím, co udělali, ale říkal jsem si, že teďka vlastně je ta doba, kdy ten plamen, co v sobě cítím, tak by bylo dobrý využít a vlastně z téhle pozice rozhořívat ostatní, naslouchat jim a vlastně jako jim umožňovat bláznivý nápady, ale jako smysluplný nápady, tak vzít, hodit do toho plamene a vlastně využít to, že se to dá realizovat. Že asociace je tady a umožňuje jak růst, tak realizovat myšlenky a podporovat vlastně ty lidi. Takže to byla jedna z mých hlavních motivací. Uvidíme, co přinese další 2 roky pro mě v tomhle případě, že uvidíme, jak dlouho budu předseda, to je pravda, o tom jsme se ještě nebavili, ale já jsem byl vlastně zvolený teďka do předsednictva na 2 roky a Bob je tam na 3 roky a Chemix je tam na 1 rok, tak uvidíme, co všechno se nám podaří. Musím říct, že i za tuhle krátkou dobu, co jsem v téhle roli, tak je vidět, jak ty věci, nebo respektive, že je tady ohromný potenciál a ohromná chuť těch lidí to posouvat dál a že nám jako vnímají, že nastává, nechci říkat nová doba, ale nějaká jako další kapitola, že lidi se jí proaktivně ozývají s tím, že chtějí něco dělat, že chtějí se zapojovat a cítím tam ten hlad. Mám z toho strašnou radost a já jsem nadšený, co se stane za rok, za 2, za 3, kam se ta asociace posune v tomhle. Co byla nebo je první nějaká velká věc, co hodláš udělat nebo už si udělal jako předseda UX asociace? Pro mě velká věc, o kterou se teďka snažím, tak je větší transparentnost o tom, co se děje, anebo co se plánuje v rámci asociace. A přišlo mi, a není to jenom můj pohled, ale to i pohled lidí kolem mě, kterých jsem se ptal, takže byl často takový black box, že najednou jako vypadla z toho nějaká akce, nebo nějaká akce naopak zapadla, něco čekali, že se stane a nestalo se. A pro mě vědět jako člen, kde mám možnost přiložit ruku k dílu, co se plánuje a mít tomu možnost nějak se vyjádřit, spoluformovat to, tak to je jedna z věcí, co podporuje ten pocit
bytí členem podporuje to, že je to i moje komunita, nejenom komunita, které jsem součástí. A takže pro mě tahle transparentnost a vůbec jako v informování okolí a členů, a co děláme a co se plánuje a kde můžu pomoct a jak se do toho zapojit, tak to je jedno z mých jako hlavních teďka poslání, co vnímám. A chci k tomu rozhodně využít newsletter, co má asociace, k tomu využít Slack, který, pokud to posloucháte a nejste součástí Slacku, asociace UX, které obecně UX.cz, rozhodně se připojte na Slack. Je to jedno z nejkouzelnějších míst, co se týče designu v Česku, jaké vůbec existuje. A umožňujete nám to opravdu vlastně interagovat. Bez ohledu na to, jestli zrovna sedím v Horní Dolní a v Brně, nebo v New Yorku. A tak to mi přijde jako kouzelný a tohle víc jako také pozvednout. Líbilo se mi, jak Brno a Horní Dolní šlo hnedka za sebou v té škále a končilo to New Yorkem, to je hezký. Když koukáš na nějakou roli UX asociace do budoucna, třeba za ty 2 roky, tak kde ji vidíš, co je ta role té asociace a jak se to potenciálně liší od toho, co je teďka? To je triky otázka, ale dobrá a relevantní. Za mě ta role je hodně inkubátor talentů. Já to furt vnímám, že asociace musí podporovat někoho, kdo úplně začíná, aby ho akcelerovala na trhově zajímavou úroveň, protože ve chvíli, kdy je to pro mě furt koníček, za který ale nemám zaplacený, tak tomu budu vždycky věnovat méně energie, než kdyby to byla můj full-time job. A tak chci tyhle jako fakt talenty, který tady budou, jim tohle umožnit. A to je jedna věc. Druhá věc, furt to musí být relevantní pro ty seniorní lidi. Takže pro mě jako velký teďka je výzva najít způsoby a nástroje, jak i těm seniorním lidem vlastně poskytnout pořád důvod nejenom být členem, ale být aktivním členem a vlastně mít radost z toho jako spolupodílení se na něčem podobným. A tyhle 2 světy promíchávat, protože z toho to jako mládí přináší velmi často tu jiskru a ty zkušenosti přináší to usměrnění a ve chvíli tyhle věci se spojí, tak můžou jako vznikat úžasné věci. Takže to tam vnímám. Junioři, seniornější lidi, ale furt ještě vnímám, že jako ten inkubátor tak má svoji roli edukovat i tu veřejnost. Ty firmy, které třeba vůbec nemají UX oddělení, jenom sem tam spolupracují s UX designérem, anebo ani to ne. A dělají si to jako tak trošku na koleni, protože ten mindset, na něčem budeme pracovat půl roku, máme tady šikovní lidi, vývojáře a dostaneme to na trh a uvidíme, co se stane, tak pořád je hodně široký, hodně zakořeněný. Vnímám, že je to pořád možné ještě změnit, je to pořád možné akcelerovat a že ta asociace v tom může jako hrát svoji roli. Takže edukování nějaké široké, laické, ale jako bez pejorativního zabarvení laické veřejnosti. Když byly prezentované výsledky voleb, tak vlastně bylo něco málo přes 100 lidí, kteří se do nich zapojilo, z nějakých bezmála 200 členů asociace, ale třeba na UXovém Slacku je, pokud se nepletu, 3000 lidí. A mně osobně to vlastně přijde, že docela málo lidí je členem asociace. A i to bylo pár bodů, co bylo vlastně na tom Slacku před těmi volbama zmíněný o té komunity, že vlastně je málo lidí jakoby členem asociace. Co hodláš ty, anebo vy, jako předsednictvo asociace udělat pro to, aby víc lidí se stalo členy UX asociace? Za mě to teďka hodně o motivace, proč vlastně být členem. A na rovinu pro spoustu lidí v minulosti zaplatit si členství znamenalo získat možnost chodit na UX Monday zdarma, oproti tomu platit 100 korun. A hodně to bylo transakční vztah. Já zaplatím tady 500, takže, a vím, že minimálně 5krát se otočím na UX Monday, takže furt to dává smysl. A my bychom rádi od tohohle odstoupili. UX Monday, to je jeden z důvodů, proč i UX Monday, ten business model, jsem otočil do dobrovolného vstupního, protože tady mě není pochutí tenhle transakční model. Chceme to postavit tak, že být součástí asociace je forma, jak formovat UX v České republice, jak být aktivně do toho zapojený. Chceme, aby to bylo víc o nějakým vnitřním pocitu, nějaké emoci, o nějaký vlastně pocitu, že jsem součástí něčeho většího, něco, co mě opravdu přesahuje. A současně od téhle transakční dám 100 tam, dostanu 100 zpátky metody, kterou teďka vymýšlíme i aktivity zaměřené čistě na členy,
který jsou, vlastně, pokud nejsi členem, tak se toho nebudeš účastnit a zase s cílem tu členskou základnu trošku aktivizovat, víc se s nima začít bavit a víc zapojit do dění a víc je vlastně jako prokombinovávat, víc je nějak prolinkovávat, aby členové se znali se členama a zase, aby třeba ty junioři tak se nebáli oslovit ty zkušenější lidi, co tam jsou, protože to je nejrychlejší cesta, jak za A získat zkušenosti a za B zbavit se toho imposter syndromu, který velmi často je prostě neopodstatněný, když si myslíme něco jiného. Takže připravujeme tady tyhle cesty, co můžeme nabídnout čistě členům, aby to členství dávalo smysl. A pořád tam jako bude ten transakční model a takový jako druhořadě, pro mě hodně druhořadě. A příklad může být, že máme spolupráci s konferencemi, nedávno to bylo Web Expo a případně Experience for Business, kde vyložené členové asociace mají slevněný vstupní na tohle. A je to nějaký perk, nějaký benefit, ale pro mě na to by to nemělo stát, jenom takový jako to kořeníčko navíc. Já bych si pak přál, aby když jsem členem, tak chci být členem a chci být aktivní, aby tohle platilo. A z tohohle úhlu pohledu vlastně 100 členů vůbec není málo, 200 členů vůbec není málo, která aktivní komunita to má. A třeba když se podíváš čistě na komunity zaměřený na UX design, produktový design, UX asociace pořád patří vlastně k největším, co vůbec tady máme, minimálně ve střední Evropě, možná dokonce v celé Evropě. Párkrát jsi nakous UX Monday. Co vlastně čeká UX Monday teďka do budoucna, když ty jsi jako předseda? Pro mě to znamená teďka větší prioritizaci, kolik teda času můžu věnovat UX Monday, že poslední, možná už to budou 2 roky, nechci lhát, ale asi to budou 2 roky. A jsem hodně táhl UX Monday já. Moc rád bych sobě našel další šikovní lidi, kterým vlastně by se na tom spolu podíleli. Kdybych se dostal do situace, že to můžu celé takhle předat do rukou někoho dalšího, tak budu jako taky spokojený. Uvidíme. Já mám radost a můžu tady oznámit, že i ty, respektive, že ty ses teďka dobrovolně nabídl, že mi z UX Monday pomůžeš a že to bude teďka dvouhlavá saň, která tyhle setkání budou dávat dohromady. A myslím, že to potřeba trošku jináčí úhel pohledu, trošku jináčí energie do toho dostat. A já se strašně těším na tu naši spolupráci, co z toho vlastně vzejde a jak se to bude formovat. Pro mě je to pořád podobně jako asociace obrovská srdcovka a já zbožňuji ten pocit, když vidím lidi, kteří přijdou na tu akci, jsou tam fyzicky, baví se s ostatníma lidma a ideálně, když potom zajdou s náma i na to pivko a je vidět, jak jsou tam ty jiskry v očích těch lidí, kteří se baví o tématech, kteří jsou nesmírně blízký, kterými žijou a že to není jenom projev toho krysího závodu, kdy chodíme do práce, abychom chodili do práce, ale je tam fakt vidět úplně hmatatelně, že děláme na věcech, co nám dávají smysl, kdy máme pocit, že ten svět to posouvá dál. A najednou, když jsem na tom UX Monday, anebo jináčí akci a vidím, že v tom nejsem sám, či podobně zapálení tam víc, tak to je takový prostě nárůst energie a mám strašně rád, že je to v pondělí, protože kdyby to byl v pátek, tak se nestane, že další den jdeš do práce a můžeš to rovnou exekuovat. Takže já věřím a mám obrovskou jako víru, že UX Monday bude jako dál zkvétat. Mám takové jako malé přání, ale uvidíme, co z toho vzejde. A že UX Monday vlastně bude brand, který je nezbytně nespjatý s Prahou a že tady tenhle brand se vlastně začne i dál šířit mimo pražsky po celé republice. A to je všechno ale závisí na tom, jestli se najdou lidi, kdo to chcou táhnout v tom daném místě, ať už v té Horní Dolní nebo v tom New Yorku. Tak uvidíme, co z toho bude. A současně se tady otvírají myšlenky a nápady a energie pořádat i další nový typy akcí vedle UX Monday. Tak se na to těším a bude to intenzivní. Ale možná teďka využiju té situace, že se bavím vyloženě s tebou a zeptám se na oplátku já tebe. A co ty a UX Monday a co byla pro tebe motivace si do toho vrhnout? Tak já úplně na začátek mám radost, že až toho budu chtít souvnout, tak to musím vystřihnout tady tu celou část, což je fajn. Ale pro mě hlavní motivace byla to, že já jsem chodil hodně na UX Monday ještě předtím, než byl covid. Přiznám se, že ve chvíli, kdy začal covid a přesunul se do onlineu, tak mě to vlastně přestalo bavit a i jsem vlastně neplatil jako členství asociace, protože jak říkáš, ta moje předchozí motivace byla čistě ta transakční, abych nemusel na každý UX Monday nosit v peněžence 100, tak jsem prostě poslal 5 kilo.
Ale vlastně, jak se to pak zpátky vrátilo do MSDčka, do toho fyzického světa, tak jsem řekl, že by to bylo fajn se vlastně potkávat. A mě vždycky bavila vlastně edukace, i to byl důvod, proč jsem se rozhodl dělat tady ten podcast, no proč školím, proč jsem tam něco napíšu. A UX Monday vlastně byla taková platforma, kdy já můžu zadarmo najít spoustu chytrých lidí, kteří mi pomůžou odpovědět na moje otázky. Jo? To je jeden z důvodů, proč dělám tady ten podcast, protože já můžu dát svoje otázky, za který bych jinde musel platit za konzultace, a lidi s trochu jako s nadsázkou s UX komunity mi na ně rádi odpoví zadarmo, což je super. A to byl i ten důvod, proč jsem vlastně šel do UX Monday, protože jsou tam nějaký témata, který mě trápí, nebo o kterých bych se rád víc dozvěděl. A mám tady tu obrovsky silnou platformu, kde vlastně stačí napsat pár lidem na LinkedInu a většina lidí zná UX Monday, právě už je to takový brand sám o sobě. A ty lidi velice rádi přijdou a řeknou tam svůj názor a vlastně mi tím pomůžou vyřešit můj nějaký problém, který řeším, který bych jinak musel jako složitě nad ním přemýšlet, jak ho vyřešit. Já tohle moc rád slyším, mně to totiž přijde jako ten nejudržitelnější model a je to úplně stejně. A já když vymýšlím nějaký téma, kolem kterého to uspořádat, tak si vždycky říkám, co by mě zajímalo, koho bych si chtěl poslechnout a na co bych se ho chtěl zeptat. A záměrně třeba je i pro mě tohle motivace dávat o to větší prostor na otázky a odpovědi, než na samotnou přednášku, protože informací je plný internet, článků si můžeš přečíst 1000 na téma design systém, ale zeptat se toho experta na konkrétní otázky, co ty máš a vlastně si ho tak jako trošku naškálovat. To vnímám obrovskou hodnotu a velmi často to nejzajímavější, co z těchto setkání vlastně vypadává. Takže mám radost, že v tom seš, mám radost, že to máš takhle nastavení a fakt se těším, kam to zase dotáhneme. A ještě bych zmínil jednu věc. A ty jsi zmínil, že ty digitální přenosy pro tebe nebyly až tak poutavý. A já musím říct, že i pro mě, a to je relevantní pro asociaci, aktivity asociace, pro mě jako organizátora digitální přenos mě nenabíjí tou energií. Nevrací mi to, co vlastně do toho dávám, to, co vždycky cítím jako obrovský příval, nadšení a energie, když tam vidím ty lidi v tom kuláru, jak se tam baví, tak ten digitál tohle úplně jako vlastně ztrácí. A slyšel jsem, že je asociace občas vyčítáno, že jsme hodně pragocentrický, že jsme, dejme tomu, jako brnocentrický, ale že nejdem dál, že třeba nepořádáme právě onlineové aktivity. A za mě jako tohle odpověď na to, proč to nepořádáme. V každé věci, co děláme, tak tam musí být i nějaká ta návratnost pro nás, jako ty organizátory a ideálně v té podobě té energie a ten digitál prostě tohle přes všechny výhody, co má, tak tohle odřezává a to tam úplně není. No. Takže to je možná taky informace, pokud se těšíte na nějaké digitální přenosy intenzivnější, tak zatím je neplánujeme. Ale mě třeba minule vlastně překvapilo, když jsme se pak bavili v hospodě, kolik lidí tam vlastně přijelo do Prahy za UX Monday, takže já si myslím, že když by někdo chtěl, tak určitě není problém přijet, dát si pak nealko, čaj, džus a jet prostě v 9 nazpátek domů, kde bydlí a nemusí být přímo z Prahy. Protože i tady ty setkání, co pak vlastně probíhají po těch přednáškách, po těch panelovkách, vnímám já, že je ta velká výhoda, protože ten digitální přenos já si můžu často pustit online přednášku někoho z Google, někoho z Amazonu, někoho z Microsoftu. Pokud mi jde jenom čistě o ty technické údaje, jak dělat o nějaký framework. Ale samozřejmě ta největší výhoda toho je, že se tam pak můžete s těma lidma bavit o tom, jak oni konkrétně to dělali a ne, že je tady nějaký framework, který dají dohromady, podle kterého jedou. A to bohužel v tom onlineu věřím tomu, že se dá udělat. Bohužel ten model jako takový, že koukáte na nějaký webinář, není ten. Vím, že třeba nějaký firmy se snaží mít nějaký takový online gatherings, kde pak má třeba člověk i svýho avatara, vypadá to jak v onlineovce, může se tam chodit. Třeba něco takového si dokážu představit, že by mohlo částečně vlastně přinést tu přidanou hodnotu pak jako té sešlosti, ale pořád, než bychom jako asociace šli tady tou cestou a je to fakt jenom jako online záznam na YouTube nebo na Facebooku, nebo kde se to streamuje vlastně, tak tam tady to bohužel není a asi nikdy ani nebude. Já bych se teďka přesunul úplně k posledním 2 otázkám, k takému buzzword, a to je AI v dnešní době. Jak vnímáš ty roli AI v UX designu a používáš nějaký modely aktuálně? Hele, AI pro mě je zjednodušovač
repetitivních prací. Ve chvíli, kdy píšu dlouhý návod, dejme tomu, už teďka pro interní účely, tak využívám klasicky ChatGPT k tomu, aby mi vypublikoval nějakou kostru, aby mi třeba osvětlil nějaký slepý místa a následně jako na tom rozpracovávám ho, doptávám se a tak. Zrovna nedávno jsem měl přednášku o jak být efektivní ve startupu, jaký nástroje k tomuhle používat. Využil jsem ChatGPT k tomu, aby mi vypublikoval fakt nějakou jako základní kostru a jasně, už potom jsem do toho dal jako tu svoji expertízu, ale už jenom tohle úvodní přemýšlení, tak mi to ušetřilo třeba jestli hodinu, 2 hodiny času, kdybych to jako nějakým způsobem škáloval. Takže je to pro základní generické věci, tak je to jako strašný odlehčení. A my to i využíváme částečně na analýzu zpětné vazby od zákazníků, abychom tam viděli nějaké paterny, které třeba nemusí být na první zrak a zřejmý. To znamená, když máme otevřené otázky, tak většinou se snažím jako nahrát do tohohle nástroje a velmi říct, tak jak často se vyskytují, který potřeby, pojďme tady jako vylistovat, pojďme jako z toho udělat nějaký výcud. Takže k tomuhle je to dobrý. Ale furt si myslím, že jsme úplně na začátku toho, kam se dostáváme. Pořád jsme v rovině nějakých promptů, kde musíme nad tím hodně přemýšlet, co dáme, anebo jsou jako velmi úzce profilově zaměřené věci. Já se strašně těším na moment, až 1000 různých nástrojů, co jsou jako rozsekaný a specializovaný, se překlene jako do té další úrovně a vlastně se to stane součástí nástrojů, který používali jsme předtím, než přišel ChatGPT. A vlastně se to stane jako totálně přirozenou věcí, že nad tím ani nepřemýšlíš, že ten nástroj tady máš. A tam ještě nejsme, tam teprve jako děláme baby steps tím vlastně. Současně musím říct, že i nás jako rohlík, tak samotný tohle téma velmi zajímá. Jak jsem zmiňoval v jednu chvíli, ten brick and mortar store, kde máš toho prodejce, který tě zná, který je s tebou schopný nějakým způsobem diskutovat, který je tě schopen říct, hele, mám tady výbornou svíčkovou, vím, že máš rád jako guláš, myslím, že tohle jako se na to skvěle hodí. Já guláš nevařím a nevím, jestli svíčková se na to hodí, ale tenhle příměr teďka použiju, tak pardon všem gulášo milcům. Tak najednou ve chvíli, kdy máš tyhle modely, který umí pracovat s řečí, který jsou nějakým způsobem vlastně přirozený, tak ty se tam můžeš cítit, že je to přirozená součást, že opravdu jako tě to zná ten produkt a že je schopný ti vlastně něco velmi personalizovaně nabídnout. Jak říkám, ještě tam nejsme, ale třeba tohle je směr, kterým teďka rozpracováváme. A relativně nedávno jsme u nás měli i 2denní hackathon, kde dobrá půlka oddělení v rohlíku vyslala nějaký svý zástupce a vlastně jsme tady jako brainstormovali a vytvářeli vyloženě nějaký proof of concept, jestli a jakým způsobem využít tyhle zpracování dát, ať už na rozšíření informací o produktu, ať už na doplnění nějakých chybějících obrázků, ať už právě na nějaký jako AI assistance, kdy zadám, že jsem rodina s 3 dětma a potřebuji uvařit a zrovna 2 večeře, co mi doporučíš. A by the way, tohle jsou naše alergenní omezení, tak místo toho, aby zákazník šel a velmi jako teďka relativně pracně si tam vyfiltrovával, co potřebuje, tak vlastně jak tohle předchroupat všechny ty data a poskytnout. Takže tyhle jako věci testujeme a prokopáváme. Furt si myslím, že jsme strašně na začátku a pořád to, s čím jsem začínal úplně na začátku, že jsme v těch starých mentálních modelech a jsme na té hraně udělat jako ten velký líp a tohle všechno nechat za sebou a přemýšlet jinak. Tak myslím, že i my jako teďka společnost jsme pořád hodně v těch starých mentálních modelech, co technologie byla schopná a že pořád ještě děláme jako baby steps tomu, jak to vlastně využít. Takže prozkoumáváme to a uvidíme. No. Vnímám tady obrovskou příležitost, zvlášť tady v tomhle e-commerce a food delivery segmentu, že tyhle modely jako můžou pomoct. Zvlášť ta schopnost mluvit s tebou přirozenou řečí. Tak to máš velký vize, já se těším na to, až to budou umět automaticky pojmenovat vrstvy ve Figmě a nebudu to muset vymýšlet. Tobiáši, díky moc za tvůj čas, bylo to super příjemný si s tebou popovídat jak o rohlíku, tak o budoucnosti UX asociace. Ještě jednou díky moc a určitě se uvidíme na UX Monday. Rádo se stalo, potěšení na mé straně. A to bylo pro dnešní díl všechno. Zdroje a odkazy najdete na mém webu www.simonium.cz. Díky moc za pozornost a hodíme se u dalšího dílu. Zatím ahoj.